Jednou o půlnoci maje horečku a rozjímaje nad divnými svazky viry prastaré a záslužné. Když jsem klímal v polospání, ozvalo se z nenadání velmi jemné zaťukání na dveře. A pak už ne. Je to návštěva či zdání? Bylo to tak nezvučné. Jednou jen a pak už ne. A již při vzpomínce blednu. Myslím, že to bylo v lednu. Každý uhlík vrhal stín jen přede mne a dál už ne. Toužil jsem po kuropění. Marně hledaje ve svém čtení ulehčení od hoře nad Lenorou. Již poslušné světice svou Lenora nad jménem dívky nadzdušné, již byla mou a teď už ne. Smutný šelest záclon vlaje zedvábí a ohýbaje s hrůzou, již jsem do té doby neznal ani přibližně. Abych skryl své polekání, říkal jsem si bez ustání. Je to host, jenž z nenadání zaklepal tak neslyšně. Pozdní host, jenž z nenadání zaklepal tak neslyšně. Jednou jen a pak již ne. Tu má duše zmužila se, řekl jsem bez rozpaků v hlase. Prosím, pane nebo paní, odpusťte mi velmožně, avšak byl jsem v polospání, když jste přišel z nenadání, přeslechl jsem zaklepání. Je to skoro nemožné, že jste klepal vy. A poté otevřel jsem úslušně, venku tma a víc už ne. Vrátil jsem se do pokoje, velmi divě se a boje, když jsem zaslech trochu silněji nový šramot poblíž mne. Ještě co se za chumelice padlo mi na okenice. Podívám se ze světnice, což si zač, kdo budíš mne. Stlumím na okamžik srdce, najdu tě, kdo budíš mne. Vítr a nic jiného už ne. Vyrazil jsem okenici, když tu s velkou motanicí vstoupil starodávný havran z dob, jež jsou tak záslužné. Bez poklony, bez váhání, vznešeně jak pán či paní, usadil se z nenadání v póze velmi výhružné na poprsné palady. A v póze velmi výhružné si sedl jen a víc už ne. Pták ve svém ebenovém zjevu ponoukal mne do úsměvu vážným, přísným chováním, jež bylo velmi vybrané. A čtilisách chochol v chůzi, jistě nejsi havran hrůzy, jenž se z podsvětího šera v bludné pouti namane. Řekni mi své pravé jméno, plutonovský havrane. Havran děl, už víckrát ne. Žasem nad nezvledem ptáka, jenž tak bez okolků kráka, bezobsažnou odpověď, již prozrazuje bezradné. Velmi dobře vím, že není skoro ani k uvěření, pták či zvíře, již si lení v póze velmi záhadné, na poprse nade dveřmi, v póze velmi záhadné a říká si, už víckrát ne. Potom sedě na mramoru, ustal havran v rozhovoru, jako duše, v jedno slovo samotářsky zabrané. Až jsem si řekl v duchu, takže nedošlo mu to až k sluchu. Věřím pevně na předtuchu, osud často okradne, jak mé naděje, i on se kránu odtud vykradne. Však havran dí, už víckrát ne. Zaražen, ať na mě hledí s přiléhavou odpovědí, říkám si, toť bez pochyby pochyt, velmi obratně od pána, jejíž osud vedl neštěstím a navždy svedl, takže nic už nedovedl zpívat než ty bezradné, pohřební a smutné písně, refrény, tak bezradné, jako je, už víckrát ne. Když však havran bez ustání ponoukal mne k usmívání, přistrčil jsem křeslo, myslel, že mne něco napadne, když se vroužím do sametu ve vzpomínkách na tu větu. Přemýšleje, co asi je tu, nad čím řek své bezradné, nad čím příšerný ten pták zde říká své bezradné, už víckrát ne. Tak jsem seděl nad dohady, mlčky marně bez nálady, pod ptákem, jenž v hloubi prsou nepřestával bodat mne. Klesem s zamyšlenou tváří do podušky na polštáři, na níž padá lampa, v záři matné, mdlé a malátné.
ale do níž nevpoří své ruce mdlé a malátné. Ona víckrát ne. Zdálo se, že u stínítka houstne světlo od kadidla, že se bez pochyby anděl v zvoncích z nebe propadne. Chudáku, tvůj Bůh ti ve zpěvu posílá sem pro úlevu balzám na tvou starou něhu. Po němž navždy vychladne, po němž láska klenoře v tvé mysli navždy zapadne. Však Havranděl už víckrát ne. Proroku, dím, mene Tekel, ať si pták anebo spekel, synu podsvětí a přece proroku, pojď hádat mě, statečně byť opuštěný, žij zaklet v této zemi. Důmám hrůzou obklíčený, za tvá věštba uhádne, zdali najdu balzám smrti, za tvá věštba uhádne. Havrandí už víckrát ne. Proroku, dím, mene Tekel, ať si pták anebo spekel, při nebi, již nad námi je, při Bohu, jenž leká mne, rcité duši, jež žaltají, zdali aspoň jednou v ráji tu, již svatí nazývají Lenorda, kdy přivine, jasnou dívku Lenoru, kdy v náruči své přivine. Havrandí už víckrát ne. To zřek jistě na znamení, že se chystáš k rozloučení, táhni zpátky do bouře a do podsvětí, satane. Nenech mi tu, starý lháři, ani pírka na polštáři, neruš pokoj mého stáří, opusť sochu, Havrane. Vyndej zobák z mého srdce, opusť sochu, Havrane. Havrandí už víckrát ne. Pak se klidně ulebetí, stále sedí, jako ďábel na bělostných ňádrech Palas Athéné, oči v snění přimouřeny na pozadí bílé stěny. Lampa vrhá beze změny jeho stín, jímž uhrane, a má duše z toho stínu, jímž navždy uhrane. Nevschodí se. Víckrát ne.